Chciałem spomnieć. Gerek tak jest. Anlatan mój. Budam ya nar benim boysi. Bunun vasıtı sırasında. Co nějak ještě starý nakladáč? To jsme ani neviděli, že nějaký byl. Teďka dobře, že se jim pojede tam ze zadu. Pojď, musíme ho zatlačit, ať se dostane. Vytáhne. Ještě srovná, ale už. Tam už musíš, dopravo. Ještě. A jeden. Dobrý. Ještě srovnej. Pravej, mírně. To je nejhorší. Dobrý. Ho tam rychlost. Dobrý je to, Jaro, rozjeď to. Je tam rychlost. Bo
ruky a musíte jet na... Tady, takhle, no. Vypadá směrem cesty. Ale musíte jet jako naspět na Kunštát a na té křižovatce doleva. A z Hlubokého už tam se dostanete. Víte jako první, tak mi tady tu polovicu. Tak, levo běd. Já mám Tady. Jo, tak ty se odsud... Jo, Juro, tak to tady to otoč. Velké otáčení.